řekneme malým dětem, aby nám namalovali strom, tak samozřejmě namalují to, co vidí, korunu, kmen. Ale my dobře víme, že strom není jenom to, co vidíme před očima, ale také to neviditelné, jeho dobré a zdravé kořeny. Ty mu dávají mízu, sílu, živiny, aby strom byl zdravý. Jak říká Saint-Exupéry, nejdůležitější věci lidského života jsou našim očím neviditelné a my nejlépe rozpoznáváme srdce. A já věřím, že ty dobré a zdravé kořeny vašich životů ve vašich rodičích, ve vašich rodech a rodinách nese propletou ten veliký strom života vašeho manželství a že to ovoce, které ponesete jeden pro druhého z toho zdravého stromu vašeho vzájemného vztahu bude příjemné a lahodné pro vás, pro oba. Slunce, měsíc, den, noc, jsi ta nejkrásnější moravská koc. Buď mou koc, jo. Co ho blázor. Hlavně jste mi budoucí ženě. Dnes je náš krásný den, spolu si to užijem. Už tu budou 4 roky, co zamilovala jsem se do tvých očí. Očí. No určitě. Jenom pro nezúčastněné. Potkali jsme se na Majalese v Brně, kdy seděl dole na patníku a jediný, co viděl, když jsem stála, byly moje prsa, ale pořád mi tvrdí, že se zamiloval do mých očí. Všechno v životě má svůj čas. Netrhejte ovoce své vzájemné lásky, úcty a důvěry nezralé. Nechejte věci mnohdy vyzrát do té pravé podoby a buďte těmi, kteří se dovedou z těch plodů svého vzájemného vztahu, tak jak půjde život v rozmanitosti, vždy těšit a radovat. Milý Jirko, odevzdáváš se vlasti jako své pravé a věrné manželce. Bude se ona moci vždy o tebe v životě skutečně opřít a na tebe spolehnout. Budeš tím, který udělá všechno proto, aby tvoje žena byla s tebou v životě skutečně šťastná. Ano. Děkuji za tvoje vyznání.
Milá Vlasto, odevzdáváš se Jirkovi jako svému pravému a věrnému manželovi. Budeš spolu vytvářet s ním jedno tělo. V dobách dobrých i zlých, v radosti i bolesti, v nemoci i ve zdraví, v bohatství i chudobě zůstaneš se svým mužem až do konce svých dnů na této zemi a nikdy jej neopustíš. Ano. Každá správná pohádka, milá Dorotko a milá Zoji, končí jakými slovy? Ne, zazvonil zvonec a pohádky je konec. To není finále, to je start dneska. A byli spolu šťastní až do smrti.